ocenění. Takže co nám pan Vadim Komora vlastně minulý týden řekl na té naší prezentaci na setkání s českými investory. Měli bychom vědět, že naše aplikace je opravdu výjimečná, že náš projekt je opravdu výjimečný a jeho hodnota roste, dá se říct, každým rokem. Tady máme jednotlivé audity, které probíhaly od roku 2017, kdy jsme začínali vlastně s kapitalizací 47 milionů dolarů. A vidíte, že téměř každý rok probíhal audit. Předposlední audit proběhl v září roku 2022, kdy jsme měli těsně pod 1 miliardou dolarů. A v loňském roce, v červenci roce 2024, už jsme měli téměř 1,7 miliardy dolarů. Když to propočítáme, tak vlastně máme biznis, který nám roste. Když vezmeme ten rozdíl mezi předposledním a posledním auditem, tak náš biznis roste na hodnotě každý den ve výši 1 miliardu dolarů. Každý den nám přibývá hodnota firmy 1 milion dolarů. To je velmi důležité, aby jsme to věděli, že jsme v projektu, který neustále roste. Když se na to podíváme, tak to naše ocenění 1 639 milionů amerických dolarů je zhruba necelých 40 miliard českých korun. A já jsem si vytáhla vlastně největší české společnosti na trhu, jaká je jejich kapitalizace. A pouze ty v tom červeném rámečku nás převyšují. Takže Philip Morris, Česká republika, kapitalizace 1,9 miliardy amerických dolarů. Moneta Money Bank 2,63 miliardy amerických dolarů. Komerční banka 6,64 miliardy dolarů. A ČES 21,34 miliardy dolarů. Všechny ty další firmy, jako třeba zbrojařská firma Colt.cz, je níž, než jsme my, má pouze 1,54 miliardy dolarů. Kofola nemá ani miliardu, 0,34 miliardy a tak dále. Takže můžeme si říct, že naše společnost, co se týká porovnání s Českou republikou, je opravdu výjimečná. My jsme spolumajitelé výjimečné společnosti s obrovskou hodnotou, kdy poslední audit, který už je opět překonaný, protože, jak jsem říkala, rosteme milion dolarů, minimálně $1 milion denně, tak tehdy nám řekli 1,64 miliardy dolarů. Takže uvědomme si, v jakém velkém biznisu jsme a jak velkého biznisu jsme spolumajitelé. Tak, co se týká vlastně dynamiky růstu počtu instalací naší aplikace, zase rosteme obrovským tempem. Když se podíváme na poslední čísla, která jsou z konce ledna letošního roku, 27. ledna 2025, naší aplikaci mělo staženo a používalo ji 44,5 milionu lidí. Můžeme se podívat na srovnání, když vezmeme Českou republiku, Řecko, Švédsko, Portugalsko, tak je to zhruba tolik lidí, kolik obyvatel mají tyto 4 země. A to opravdu už není málo. My víme, že se snažíme dosáhnout hodnoty 50 milionů stažení na Google Play a je to z toho důvodu, že teprve tato hodnota se začíná zobrazovat. Nám se teď zobrazuje 10 milionů na Google Play, protože další krok je 50 milionů. Jakmile se dostaneme na Google Play přes 50 milionů, tak hodnota naší společnosti vyskočí dvojnásobně, trojnásobně výš. Tak to prostě je. Dostáváme se do jiné ligy.